Zdravím všechny milovníky kouře. Dneska trošku netradičně. Z auta. Protože dorazila nějaká ta Sabina, nebo jak se to jmenuje, ten orkán. A já jsem na wellnessu v Nesuchyni. O tom, jaký to tady je a není, to asi nebudu tady komentovat, znova bych sem prostě nejel. Každopádně teď venku kouřit nemůžu. A tak jsem se vydal někam do ulic místních vesnic natočit vám video a nějaký postřehy, které mě za posledních pár dní napadly. Kouřím. Tower Bridge v dýmce Vládi Bunčáka. Parádně si sedly tyhle ty dvě věci. Ale abych to nezdržoval. Dneska vám chci říct něco o tom, jak jsem si koupil zipák s zimkovou vložkou. Začalo to tak, že jsem se dlouho bránil zapalování doutníků a chvíli teda teď i dýmky benzínem. Jakože tím myslím, ty vole, ten strom se docela klání. Tím myslím benzínovým zapalovačem, a to protože jsem se bál toho, aby ten aby ten benzín prostě nebyl cítit v té chuti. Takže jsem si řekl, že zajedu na tržnici k Větnamcům a koupil jsem si fake zipák za 30 korun. Vložku jsem vyndal. Co mluvám, já furt čumím do toho rohu. Protože jsem zvyklý, že kamera je tam. Ale ona je tady dole. Takže, sorry. Každopádně, vyndal jsem vložku. A tu jsem po domácku prostě provrtal z obou stran. Vršek jsem smáčknul kleštěma, abych vyzkoušel, jaký to s tou vložkou je. Než si koupím Vorigoš. To zpracování je hodný praseté, takže vlastně moje práce prostě klasická. Ale svůj účel to plnilo, takže já jsem to vyzkoušel, fungovalo to dobře. Takže ty vole, a kam jsem ho dal? Jo. Takže jsem si mohl koupit pak s klidem Vorigoš zipák s originální dýmkovou vložkou. V moje zapalovače CZ na Smíchově v prodejně jsem ho koupil. Na místě mi i vyměnili tu klasickou vložku za tu dýmkovou. No a když jsem paní prodavačku slušně poprosil, jestli by mi tam tu původní nemohla nechat, tak mi ji tam nechala. Takže mám pěkný zipák s dýmkovou vložkou a pro případ, že by mě to přestalo že by mě to přestalo bavit, tak mám ještě tu původní vložku. Takže paráda. Takže tolik k zipáku a musím říct, že v té chuti to prostě cítit není. Nebo nepoznám to. A zapaluje se mi s tím prostě 150 tisíckrát líp než s nějakýma takovýma těma levnýma zapalovačema s takovou tou, tady z boku s takovou tou s tím plamenometem z boku.
No, takže takhle jsem si koupil a vyrobil zipák s dýmkovou vložkou. Co dál? Dál budu mlčet a vychutnávat si. A udit auto. Jam. Co dál? Vyrobil jsem si pár dusátek. To už jsem ukazoval na Facebooku. Jednoduchý prostě dusátka z bukový kulatiny. Ta špička, jak tam hodně lidí psalo, není to na upíry. Není to ani žádnej náznak přívrženství ke Ku Klux Klanu. Je to prostě na vyškrabávání zbytku že jo, popela z hlavičky. Protože mě to CPTčko klasický moc nebavilo a říkal jsem si, nejsem úplný dřevo, abych neopracoval kus dřeva. Tak jsem si začal vyrábět takhle pár dusátek. Nářadí na to moc nemám, otočil jsem prostě pásovou brusku na ruby, strčil jsem ji do svěráku a brousím. Tady do tohoto dusátka jsem dokonce, on to tam už je blbě vidět, on už je to hodně uhelnatý. Jsem zapustil i nábojnici, já to zkusím zaostřit. No, pojď. Nic. To je jedno. Zapustil jsem tam nábojnici z devítky a dusá se s tím dobře. Mě to vyhovuje a baví mě to s tím. A jsem rád, že se mi tak jednou něco povedlo. Co dál? Rozhodl jsem se, nebo zjistil jsem, že nutně potřebuju hodně zahnutou fajfku, prostě pořádnou bentku. Takže potřebuju lisačku. Zjistil jsem, že ze zahnutých dýmek se mi prostě kouří líp než z těch rovných. Nevím, čím to je. Prostě mi to líp sedí v hubě. Tak jsem hledal nějakou levnější zahnutou pořádně dýmku a našel jsem tuhle paronelku. To je zahnutá fakt nádherně. Má velký kotel. Jako fakt velký. A v hubě mi sedí. Vypadám s tím jak dědek, ale to vůbec nevadí. Prdele. To vůbec nevadí, protože se mi z ní výborně kouří. A budu z ní kouřit jenom lataky. Já totiž stejně skoro nic jiného nekouřím. Ale o tom ještě později. Takže jsem si koupil tadyhle tu paranely, dýmku a shodou okolností, když jsem si ji zrovna objednával, nebo pár dní potom, mi zase psal Vláďa Bunčák, jestli prej nechci nějaký dýmky, který se mu v roce 2019 nepodařily úplně jako dobře vyrobit. Tak jsem říkal, proč ne? Takže Vláďa, tímhle tě zdravím, Vladimíre, a moc děkuju. Vláďa mě zase překvapil a poslal mi, jak on psal, nepodarky z roku 2019. A já vám jdu ukázat. A opravdu nechápu, co je na těch dýmkách nepodařenýho. Takže numero uno. Další nádherný výfuk. Dřevo je to akát. Achát, teď nevím, kurva, jak se tam přesně jmenuje. Takovejhle pěkný vejfuk. Samozřejmě, že už jsem ho zkoušel, kouří se z něj dobře.
má o kousíček větší kotlík než ten první Vejfuk od vlády. Je to pořádný dělo, takže nádhera. Druhá dýmka. Nádhera. Takovejhle ohromný komín, co zahnutý na ústkem. Trošku zvláštní. A ten kotlík je ohromnej. To je prostě dva články prstu. Krása. Parádní. Zatím jsem z toho kouřil Botiflake. Moc dobrý. Říkám týhle dýmce teda komín. Což je prostě vypadá jak velký komín. A kouří se s ním moc dobře. Botiflake. To není všechno. Pak mi posílal ještě tadyhle tu nádhernou a to je překrásná. Sestřička týhle. Devil Endsku. Nádherná. Kotlík takový průměrný. Mně se moc líbí. To zpracování je krásný. Prostě. S tý jsem teda ještě nic nekouřil, ale těším se na ní taky moc. Takže paráda. Tady jede nějaký magor. Takže paráda. No, hlavně, že má Subaru. Takže Devil Endska. A teď jdeme do finiše. Tahle ohromná dýmka. S nádherným barevným náustkem. Na magnet. Cok. Paráda. Mně se prostě ohromně líbí. Já ji říkám kopito. To vypadá kopito kozy. Nebo ďábla. Je to opravdu ohromný kus dřeva. Takže to fakt na to se nedá udržet. Na kouření zuby to není, ale z ruky to bude bezvadný. Myslím, že to zahřeje. Takže krása. Nádherný kopito. Těším se, až se z toho zakouřím. Pořádný kotel taky. Velký kotel. Ten komín, jak jsem ukazoval, má sice větší, ale tadyhle je prostě ohromná dýmka kus dřeva, to se mně líbí. Že je to takový bytelný, člověk se nemusí bát to někde položit, nebo když mu to spadne, tak se to prostě neposere. Líbí se mi to moc. A ten náustek, klobouk dolů, to je takový šprýmařský rastafariánský náustek. Krásná dýmka. Takže tolik k dýmkám. Já vám ještě jednou ukážu. Dýmkám nepodarkům Vládě Bunčáka. Jsou to nádherný dýmky, žádný nepodarky. Vláďo, krásná práce. Myslím si, že se snaží zdokonalovat to a mně se to už to hrozně líbí. A zdokonaluji dál, protože tohle už skoro dokonalý je. Nádhera. Takže děkuju moc. Díky. Já jsem rád, že mám z čeho kouřit. Mám konečně výběr dýmek. A můžu začít strkat do hejzlu, kam jsem dal to dusátko zase.
Já jsem na tohleto dement, já jak dřepím v autě, tak vždycky někam ztrácím dusátka. Jo, tady je. Konečně můžu prostě každému tomu tabáku, co mi zatím chutná, dát svoji dýmku, když to jde, nebo když si sednou. Mě třeba tadyhle z toho teda sednul Tower Bridge a tuhle jsem navštívil ještě Trafiku a tuším prodavač Daniel se jmenuje, mi doporučil Glengarry Flake. Je to čistá Virginie. A je to lehký aromatik. Ochucenej. No. Myslím, že tam psali medem. Nicméně já jsem z toho cítil hodně fíky. A na to, že ty Virginie ze začátku mi teda moc nechutnaly. Virginie Vapery. Virginie Oriental Perik. Tadyhle to mě prostě ze začátku nechutnalo. Tak jsem z toho Glengarry Flakeu od Gavida Hogarda moc mile překvapený, protože to mi moc chutná. A vzhledem k tomu, že většinou kouřím, krom toho Retrace Tower Bridge, to je jediný takový hodně výrazný aromatik, který teď mám. Tak vzhledem k tomu, že kouřím jinak jenom Latakie a směsi, kde je Latakie, tak už musím říct, že jsem toho byl trošičku přehulený a tadyhle z toho byl příjemný odpočinek. Takže paráda, vzorek výborný, koupím si toho určitě plechovku. Je to prostě dobrý odpočinek od Lataky, který teda pořád mi chutnají, to je jasný. Ale jel jsem právě sem na ten wellness a vzal jsem si sebou Commonwealtha, vzal jsem si sebou trošku Balkan Flakeu, vzal jsem si sebou Old Ironsides, vzal jsem si sebou Booty Flake, což teda není až tak latakejová směs, tam víc té Virginie, ale už musím říct, že prostě té latakeje jsem se tady trošku přehulil, takže jsem byl za ten Glengarry moc rád, že jsem to tím proložil a chutnal mi. Takže pohybe celým autem, fouká fakt dost. Takže při další návštěvě e-trafiky, nevím vůbec, kdy se tam zase dostanu, furt lítám jak hadr na holi, ale příští teda návštěvě trafiky určitě koupím plechovku Glengarry Flakeu. A co jsem ještě měl na srdci? Už je to dlouhý, koukám. Ale vím, že jsem vám chtěl ještě něco hrozně důležitého sdělit. Ňam. Chtěl jsem vám sdělit, že je to ňam. Jo, už to vidím. Já jsem dlouho přemýšlel, jak si nacpat prostě někam na cestu dýmku, abych si ji pak mohl strčit do kapsy a nevypadal mi z ní tabák. Protože třeba takový flake, když míň na škubu, tak pak má tendenci z té dýmky, že ho vypadávat. A asi už to napadlo taky víc z vás. Ale když smotám běžný čistítko takhle, pěkně do šnečka, tak tu dýmku s tím pak můžu takhle krásně zacpat. A
když s tím nebudu dělat příkusy, tak z toho nic nepadá. Takže to byl takový můj tip, srulovat čistítko a zacpat si s tím nacpanou dýmku, parádní věc. No. A ještě něco jsem chtěl. Chtěl jsem si podusat. A chtěl jsem vám říct ještě něco. A to je, jak jsem zmiňoval, že jsem si koupil tadyhle ty pytlíčky, tyhle ty dealeráky. Yeah. Tak to fakt není špatná věc, takhle na ty vzorky, když to otevřu. Ale je to špatná věc, když ty vzorky převážím. A to protože samozřejmě, jak to pak nadspůjde nějaký opůzdírka nebo někam, může se to proškubnout a jsem v prdeli. Takže, přítelkyně, když vyráběla nějaký mastičky, objednávala si z AliExpressu tadyhle ty krabičky. Tadyhle je zrovna maličká. Má velikost tak no 4 cm. Ale když se snažím, tak tam nacpu na takový dvě plnohodnotné dýmky. Tabák prostě na tak dvě plnohodnotné dýmky. Což je prostě na cesty takhle docela fajn. Takže na takovýto denní, na tu denní spotřebu dobrá věc. Tomu tabáku se nic nestane a mám vyzkoušený, že když se to celkem pěkně utáhne, tak to tu vlhkost pár dní v klidu udrží. Takže další super věc. Tadyhle krabičky, no. A na tom AliExpressu to stojí pár korun. Já jsem si teď objednával nějaký trošku větší, abych si tam mohl dát třeba na 8 dýmek. A stála jedna, jestli 12 korun, myslím. To byla 60 ml a myslím, že tam nacpu na takových 10 dýmek určitě. Do týhletý dvě. Na menší dýmky je to tak na 3. Každopádně bezva věc. A to je asi všechno. To je asi všechno, co jsem vám chtěl teda říct. A já v příštích videích zkusím dokončit tu minisérii v Routnících a ještě něco jsem chtěl. Já kdybych si to psal, tak je to lepší, jo, ale jsem si to zapomněl napsat. To je pak smutný příběh. No, nespomenu si. Každopádně, díky za pozornost. Doufám, že se vám videa líbí, že to nedělám zbytečně nebo blbě. A pokud to dneska přežiju, ten vychranec, tak natočím další videa. Takže se mějte, bafejte, chladnej dým všem. Přežijte tu nepřízeň toho nynějšího počasí a uvidíme se zase někdy. Mějte se, čau.